Takže ahoj lidi u dnešního videa a dneska budeme točit Pet Simulator X. Doufám, že se vám tohle video jako bude líbit. Nechci dát odběr, like a můžeme video. Takže, mohli bychom jít tady nejdřív do téhle dimenze, která je nová. Tady přidali novou dimenzi, rovnou si tady otevřeme mystery. Dimenze, kde máte ty nejstranní vyrytní dimenze. Tady je to nová dimenze. Já tady ještě nemám takhle otevírané, ale tady zadu jsou vajíčka. Já mám teprve 2 miliony, nevím, jestli tam něco bude 2 miliony, co se začíná a tady ještě někdy se udaří vajíčka, nebo uvidíme. Třeba tohleto? To by bylo dobrý? Ten pejsek je teda si nový demenze, to vidíte. Otevřeme si tady dárek.